Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším dílem z Hry Total War Warhammer a s naším Let's Playem za zelenokošce. Já musím muset něco udělat tady už, protože tohle je služebně nejdelší Let's Play z Warhammeru, který mám. 30 něco už to je, že jo, epizod. A 92 kol jenom, když se vezmete, že za Bestie máme 81 kol a je to 12. díl, tak to o něčem vypovídá a to hlavně o tom, že to budeme muset rychle ukončit už, abychom přepustili taky místo nějakým dalším sériím nebo hrám. A myslím si, že ukončení by mohlo tak směřovat tím, že vymlátíme vysoký úzly a spojíme se tady s touhle černou, s tou krvavou rukou. Tak, to by teoreticky mohlo být náš takový úkol. Což teda... mi říká, že bychom mohli... poslat armádu. Budeme testovat znova podzemní chodbu? Protože to mě minule fakt dostalo. Já jsem ho poslal sem. Ten jeho dosah je tady. Takže ta hra... protože já jsem myslel, že prostě jde takhle. Když to jsou podzemní chodby, tak jde podzemí. Evidentně ta hra to asi počítá jako takhle. Což mi dává jako smysl, protože jsem teda podzemím prošel tudyma. Jo, teď otázka, jestli když třeba dám sem, aby šel, tak jestli to vezme tudyma. A nebo to zase vezme, jak debil tudyma. Uvidíme, vyzkoušíme, otestujeme, když tak to nahrajeme a tam je znova. Jo, přitom ta šipka ukazuje takhle. Takže jako ta logika je tam, že to jde přes tu skálu a ne přes tohohle idiota, co tady stojí. Tak schválně, jo. Tak schválně. Dobrý, tak teď to fungovalo. Proč ten... nebo jsem tam udělal něco blbě, nebo jsem nezměnil... Nevím, nechce se mi k tomu vracet už. Už se mi k tomu nechce moc vracet, teda bych pravdu řekl. Můžeme se přesunout semhle. Dát přepadový postavení. A tohle zmetka vychytat? Asi můžeme, že? Je to rychlejší? Nebo je tohle rychlejší? No, to je tak nějak zhruba na stejno. Godrik. Kam vůbec teda Godrik? Godrika potřebujeme... tady samozřejmě, tady je ta spoura. Grimgore. Můžeme Grimgore naverbovat někoho. Respektive rozpustit někoho a naverbovat někoho. Zase si říkám, oni jsou... Lenoši nejsou. Lenoši jsou neskušení. Že bychom Lenochy pustili k vodě a naverbovali orčí borce a dali bychom ti zase jméno Lenoši. Co ty noční goblini? Síla zbraně 38... Ej, o 30 víc, dobře. Mizerné velitelské schopnosti, no. Mají menší sílu zbraně, mají menší bonus za čeldí útok, mají horší velení, mají jed, to je tak všechno. Mají méně života, zase menší náklady na ně. Mají asi lepší štít, protože mají stříbrný štít, mají bronzový štít. Můžu říct. Jsou rychlejší, nepatrně, mají horší obranu zblízka. Se mi nelíbí, ach jo. Tak jo, tak Lenochy propustíme. Stejně musíme totiž počkat, že jo? My musíme počkat na Godrika. Dvě kola, ty bláho. Tak to bych si mohl naverbovat víc těch jednotek asi, ale máme to takhle. Možná bych mohl naverbovat...
hrdinu nějakýho, ale necháme to takhle. Jízdu. Potřebuji pěchotu, já mám málo pěchoty strašně, já mám strašně moc střelců, ale nemám pěchotu. Tak naverbujeme ještě jedny borce, ať nežeru, naverbujeme jedny ještě borce. Dobře, potřebujeme tu Grimgorovu armádu trošku zase dostat do nějakého stavu. Já mám teďka už vlastně jenom 4 armády, že? Už mi zbyl jenom tady Argor, Zelenáč, Godric a Grimgor. OK. Takhle to tedy necháme stavět. Budeme něco stavět, můžeme něco stavět, něco, co nám pomůže nějakým způsobem. Vojenské jednotky tady nepotřebuju. Co dělá tohle? To je strážní věž, to nepotřebuju. A růst, doplňování ztrát, maximálně tak poslušnost, aby nám nevznikala zase spoura. Já potřebuji spíš ekonomicky. Tady, nebyl tady něco, pokroucený zub tady byl, že? Pokroucený zub, heleďte se. Tady to jde do háje, ta poslušnost. Tady bychom mohli postavit šéfův stan. Dobře. Tady máme taky, to je šéfova chatrč, už to je, co to je, Valin Žal. To stojí kolik? 3000, to je moc drahý, hele. To je moc drahý. Ale kolik je tady ta nákaza? Skoro žádná. Ale zvedne to ještě poslušnost. No, 3 kola to bude trvat. Necháme to bejt zatím. Co ten kraddomen? Tady můžeme zvednout. Tohle to nám aspoň přidá nějaký peníze. Dobře, konec. Konec. Uvidíme, jak se to vyvine tady dole s uzlama. Nahoře jdou hrabata, ty nám to tam zabírají. To mě teďka je upřímně úplně jedno. Vysoký uzly. Ty to tam zabral. Ten pokřivený měsíc. Zničení frakce Lepkobeři. Super, nájezd. Jasně, nájezd. To je kde? Jo, to je tohle. Tak. A už je to maximální obrovská armáda, což bude teda problém asi. Je teda lepší tohle? Ne, je furt lepší ta podzemní chodba, čeče. Čeče, je to furt lepší pod zemím. Ten Parchan se vydal tudy. A my se vydáme asi za ním. Potřebuji na přepadový postavení 25 pohybů. Co kdybychom... tady je průsmyk do prkínka. No tak půjdeme spodem, ne? Tady je taky průsmyk. Já bych ho chtěl přepadnout, ach jo. Tady vybudoval taky nějakou obrovskou armádu, to je hrozný. Tak bychom šli na tu Mlžnou horu, hele, tak půjdeme na Mlžnou horu. Přepadový postavení. No to ti... Jak to, že ty tady máš? To je zajímavý, že tenhle pohyb... A já chci nechat u sebe, já vím, že jsem mohl jít dál, ale chci nechat u sebe. Zajímavý, že tenhle pohyb mu to nedělá... Občas úplně nerozumím všemu. Na masy. Co tady na ty vysoký uzly? Co bys mu mohl udělat? Šance zavraždění 56%. To je docela dobrý. Tak zkus, hele, na masy. Uvidíme. Úspěch. Ty vole, na masu umí. Luxus. Barak Davasbak. Abychom taky mohli vypěstovat ty šutry. Šku. A jinak si myslím, že nic. Co tady tohle? Klasika. Jedem dál. Tak, tam se naverbují borci. Trpajzlici, co dělají trpajzlici? Trpajzlici nám budou chtít vyhlásit válku? Co tam dělá ten jejich agent?
krvavá ruka. Zmizelý. Negativní růst. Shit, dokaraz. Jasně. Kde je ten? On jde zase nahoru. Je parchant. Se tady naháníme jak idioti normálně. My ho naženeme. Nevadí. On se někde zastaví a až se zastaví, tak to bude jeho zkáza. Co je ta podzemní? To je trošku rychlejší a pochodový. Jdeme. Tak. Výborně. Hrabata. Jestli budou na něco útočit, tak na to kašleme. To uděláme automaticky, necháme to prohrát. Dělají nájezdy. Dobrý. Krvavá ruka. Krvavá ruka bojuje s trpajzlíkama. Jo. No, to prohráme stejně, protože oni mají hrdinu 15 level, tak to ne. To nemá cenu bojovat. Jenže teď udělal tu chybu, takže my ho dorazíme. On se ještě může hejbat, parchant. Až takhle. Máme hradby. Nemáme hradby. Ne, tady jsou ale ty obrovský kryptový hrůzy, to neporazíme. To nemáme šanci porazit. Zbroj prorážející útok, jedem regenerace ještě ke všemu. My nemáme nic proti takovým jednotkám. A tohle to jsou v podstatě hrobní stráž, to jsou jak nějací silná pěchota, 6200 života. No, to je silnější než tohle. Jako tohle mi říká, že to je vyrovnaný, ale podle mě to vyrovnaný v žádném případě není. Chce se mi to bojovat? Je to obrana, no. Hele, tak to zkusíme, uvidíme. Ale myslím si, že to prohráme, že sice to vypadá vyrovnaně, ale je to na jejich straně. Výhoda je na jejich straně. Ne v počtu, ale v kvalitě jednotek. A my ten počet nemáme nikterak velký. Naši střelci se budou muset postarat o ty netopejry. Problém je, že nemáme jak zabít toho hrdinu. Tohle doufám nejsou lítací jednotky. No. Naše možnost je... Taký kopec, který tady žádný není. Nebo si zabojovat u téhle skály. Hele, jak můžeme využít tu skálu? Můžeme ji využít tak, že i část našeho, že naše třeba pravý křídlo bude chráněno. To je možnost. Škoda, že se tady nedá vytvořit nějaká úžina, kterou bychom bránili. Jo, my vytvoříme... Kdyby to tak šlo, aspoň takhle. My vytvoříme... pokusíme se vytvořit. Proč se to... neotáčí? On to už asi nešlo, co? Musíme, aby ta skála zabrala co nejvíc naší linie. Museli rozdělit, pokud by chtěli sem. Tohle, co necháme tady.
Jízda, ta bude tvořit spíš takovou jako zásahovou jednotku. Uvidíme, čemu ji použijeme. Kopíníci. Kopíníky necháme na křídlech. Ještě. A střelce... Otázka je, kudy ma půjdou, no. Otázka je, kudy ma půjdou. Ha, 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 tak. Bychom teoreticky je mohli přesunout dopředu a pak je prostě stáhnout jednoduše. Oni mají stejný dosah, co? A ty goblinní střelci jsou úplně k ničemu. Jsou tady, takže útok, já předpokládám, že bude směřovat sem. Doufám, že ne sem. Kdyby sem, tak uděláme tohle. Počkej. Tady zase nějaký les. On to tam... Tam je nějaký bug v té... V těch ukazatelích. Co? Lesy. Ale neukazuje tu jednotku jako skrytou. Divný. No, může se schovat, ale není. Dobře, zahájíme to. Zrychlíme to. A uvidíme, kudy půjdou. Doufejme, že tudy. Ale vypadá to, že jdou tudy. Minimálně teda tílenci parchanti lítaví. Vypálíme tak dvě, tři salvy s goblinama, kde mají tu palebnou linii tady takhle. Dobře, lítací šmejdi jdou sem, takže vy se přesuňte sem. Palte. To bude jedna salva. Zpět. Tak, střelci, palte. Palte. Jsem nedával pozor. Kopíníci. Na ně. Střelci, palte. Sakra, to je... Ne, to je regiment s hrdinou. Zpět. Do prkínka jsem si toho nevšiml. Jo, regiment s hrdinou. Tak. Ty už zdrhaj. Přesuňte se, sformujte se. Tak. Ty zdrhaj. Palte. Ty už taky zdrhaj. No. Tam já se... Aaaa.
Zdrhají taky. Už se rozpadá ta armáda. A hlavně ten jejich hrdina prostě. Jako vždy hrdina. Kdo nemá hrdinu, nemá šanci. Au! Oh. Se tady sformovali trošku. Palte, palte, palte. Palte, palte, palte. Proč nepálíte? Počkej, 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 oni nemají munici? Nemá volnou cestu, Počkej, kde se to... No tak když nemáte volnou cestu, tak půjdete zblízka, no, to je jednoduchý. Ty netopejři, ty to... ty už taky zdrhaj. Ne, sformujte se, jdeme, máme ještě možnost. Škoda, že jsem to neskoordinoval s tím útokem těch jezdců. Pryč, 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 ty už taky zdrhaj. A už všichni zdrhaj. Fuck. Ne, tam byla blbost, že jsem dal, já jsem si toho nevšiml, že jsem dal toho velitele, nebo ten regiment s tím velitelem do toho čelního regimentu, ten měl být v tom záložním regimentu, aby vydržel co nejdýl, fuck. A oni, to by stejně prohráli, ale byla by větší šance. Hlavně ten jejich hrdina tam dělal masakry. Hlavně ten jejich hrdina tam dělal masakry. No, toho jsme ani nezranili, pro boha, jako jo. To jsme neměli šanci. Nebyla sebemenší šance to vyhrát. Ještě kvalitnější jednotky měl. OK, OK, OK. Ten barchan se přesunul sem, hele. Hele, ten už má postavení pochodové. A my se k němu nedostaneme. Ztratil hodně jednotek. Porazila by ho jakákoliv z těch armád? Asi jo. Asi i zelenáč by ho porazil. Nechci to riskovat úplně. Teoreticky by měli spolu, to ne. Uvidíme. Uvidíme, uděláme to takhle. Asi to nebude tak, že když by zautočil na něho nebo na něho, tak se přidají, ale nevadí. Měli by ho porazit v obě ty armády. Zvlášť, když bude on utočit. Tak, a my jsme tady. A my tam ještě nedosáhneme, takže musíme ještě pomaličku, Počkej, máme pochodový postavení s ním? Máme pochodový postavení. A co podzemní? No, to je horší. Takže... Máme takhle. Takhle. A... Necháme to být do příštího kola. Necháme to být do příštího kola. Dobře, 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 dobře. Ty krásu, ten pokřivený měsíc tady jede. To mi to snad vyhraje tu hru. A toho jsme obklíčili. Budeme něco kupovat ještě, můžeme něco kupovat, budeme něco stavět. Tady můžeme tohle, Karakazul. Zlepší se nám... Jak to, že to sídlo aspoň nezlepšuje poslušnost? By mohlo. Tady vznikne další spoura, no. To už je jasný, tomu už nějak nepomůžu, i kdybych postavil tohle, to asi poslušnost plus 6, že jo. Bych musel asi postavit obou těch, a na to nemám peníze. Tady jsem to ještě nějak neopravený. Proč to není opravený?
Dobře, postavíme to tady. Jo, já jsem idiot, když ona na to teďka zautočil. Teď na to přece utočil, ach jo. A tohle? Poklad? Poklad. Dobře, tak. Trpaslíci, co vy tam děláte? Jo, vy jste ho naháníte s krvavou rukou. A, jak jsem to říkal. Zautočí na dračáka. Nejslabší. A nespojilo se to přesně tak. Brání se proti učesaným palicím. Dobrý. Jdeme bojovat bitvu. Máme katapult. Ten by nám mohl pomoct. My nemáme žádný střelce. Což je naprd, protože on má 4 střelce. Ale máme dračáka, tak snad to nedopadne jako s Arogem. Ten to spackal. 7! No proto, ty bláho. Už jsem se lekl. Už jsem se lekl! Počkej, ale on nemá stejně moc kouzla, že jo? On nemá žádný... Jo, ne, počkej, nebylo to tady? To nějak přesunuli asi. Někdy už dávno, protože vím, že teda v těch jiných to bylo tady taky, ale přijde mi, že to bylo... No, to je jedno. To je fuk, prosím pěkně. Kam máš dosah? Haha, sem, dobře. Co kdybychom to dali někam dál? Tady k věži, dobře, třeba. Proč ne? Takhle, ať pokryš. Jasně, ať to pokryje celý, výborně. Oši, vy nalevo. A obraná linie. Zkusíme to natočit. Zkusíme to takhle natočit. Jo, ať není ve prostřed, ať je u strany hezky. A zkusíme udělat... Zkusíme to udělat takhle. Máš něco? Jo, ty máš toho, dobrý. Troška, že se tady neukazuje ten dosah. Nevadí. Ne, přemýšlím, jestli tyhle ty jde dát. Necháme takhle. Ne, ty jsou slabší. Ne, ty jsou silnější. Mají víc jednotek? Tak. Já je pak přesunu už a uzavřeme to třeba nějak, zkusíme to. Dobře. Zahájíme rozmisťování. Tak. No proto, už jsem si myslel, že se na mě ta umělá inteligence vykašle a já budu se tu útočit. To by mě teda fakt jako dostalo. Musíme zničit co nejvíc střelců. Tím katapultem. 15. level, tohle to bude masakr, teda to nevím, jestli si s tím zelenáč poradí ho. Ale uvidíme. Vypadá zajímavě. Dobrý, kde máme katapulty, mají tady hranici. Takže u toho, jakmile tady projdou kolem těch ruin, tohle trpaslíka, tak na ně bude moc střílet šutříky. Nejsou to teda ty katapulty klasický s goblinama, co vrhají gobliny, ale vrhají šutry, tak to je fajn. Už se to blíží, škoda, že už se nemůžou připravit teďka. A! Oni zmizli. Aha, protože tam nikoho nemáme, my tam nevidíme. Pod ten kopec. Doufám.
Dračáku, jeď tam! Aspoň si šliš nějakej ten... Nějakej ten šmejt na ně. Nemusíš ale je tak blízko. No proto. Uteč! Pálej po tobě. Uteč! Jízda. Jízda jede. Co je debuff? Tohle debuff. To pak použijeme. Ježíš, kam jedeš? Tvoj to nefunguje vůbec, ty kouzla. To je dračák, stříte na dračáka. Palte na ty střelce, který vůbec nevidím žádný. Dračáku! To je na hovno tohle! Pardon. Co to je za... Dozadu, oni budou zdrhat. Kde seš, ty blbče? Tady seš. Ozbuď je. Proč ty kouzla tak blbě fungujou? A on jede až k ním, aby to seslal. To prostě nepobírám, jako. Hodně to nepobírám. Ne, oni jsou úplně v háji, tam je hrdina. Kam jedete, zůstaňte tady, na hrdinu. O hrdinu musíme sejmout. Ne, takhle. Na hrdinu. Já. Tak. Na hrdinu. Máme dva regimenty ještě v záloze, jasně. Posuneme je dopředu. Tak, výborně, to si s nima, kdo to je? Mlžnohorští vrci a Darlonovi vlčáci si s nima krásně poradili. S těma střelcema. A je luxusní, to se mi líbí. Jdeme. Bonus. Musíme pozbudit proti tomu hrdinovi. Kdo to tady schytal, sakra? Orčí zbojníci! Orčí zbojníci jsou v podstatě mrtví. Je tam hrdina, je tam zničil. Darlon to zase taky schytává. Darlone, ty nemáš vůbec štěstí na tohle. Tak. Jo, katapult ještě. Uteč. Výborně. Jak se zasmál. Tak, pozbuzení. A debuff. Tak. Už nemáme žádnej ten. Ty taky zdrhaj, kdo zdrhá? Ničitelé regimentů. Už nemají žádný regimenty, který by mohli ničit, protože tam už je jenom hrdina, který nám dává docela na budku. To je těžký pán. Myslím, že můžete přestat střílet. Střelci se vracej. Myslej si jako, že... Vítězství, ale my ho musíme zabít, toho šmejda. My ho musíme zabít, protože... Protože rozhodně nechci, aby tam zase strašil. Kolik mu zbývá? 1500, 1400. Trošku to zrychlíme. 1300. Tak, to bylo teda zajímavý ten začátek. Opět teda hrdina sesílal. Tam podle mě došlo k tomu, že ta hra to trošku nechápe. Nebo neumí zhodnotit. Přitom katapult to dokázal. Jo, nebo ty hrdinové to umějí. Že... My jsme ho viděli, toho nepřítele, tu nepřátelskou jednotku jsme viděli. Seslali jsme kouzlo, ale v tom momentě ta jedna, nepřátelská jednotka zmizela z dohledu, nebyla vidět. Ten hrdina teda šel, aby se dostal na dohled.
ale to se dostal, až byl u nich. A pak chtěl sesílat to kouzlo. Přitom katapult, i když ta jednotka zmizela, a to útočíme na jednotku, neútočíme jenom na nějakou, jako jenom na nějaký místo, jako třeba, že bychom seslali sem, tady, jako útok. Ale přitom ten katapult útočil, i když jsme tu jednotku už neviděli. Zajímavý. Zajímavý. 107, ty bláho, kdo měl 107? Mlž do horší vlci, 107, 32 Darlonovi, 2200, to je hezký. Gold, ten dračák jenom 7, 3, 10, vy jenom 10, pro boha. 7, 8, 3. No ono tam toho moc nebylo, protože půlku armády tvořili střelci, kteří porazili ty vrci tady. Tak. No doplníme stavy, rozhodně doplníme stavy, musíme doplnit. Vorgas Krvák nám útočí z nějakého důvodu na tohle sídlo, kde je Blaskak Tlamoběc. Tohle vyhrajeme a nechci se mi to hrát a hrál bych to příště, ale nechci se mi to hrát, protože to vyhrajeme, takže automatické řešení. Rozhodné vítězství, sežereme, doplníme, paráda, nepřítel, jasně, ještě uděláme jednu věc a to, že tohle parchanta musíme... Jak to, že nezemřel? What the fuck? Tohle parchanta musíme taky zabít. On zdrhá, což je sice hezký, ale je ti to k ničemu. Automaticky kaput s bohem, kolik máme peněz? Máme málo. Oh, 1100, dobře. Tak, požereme. Výborně, to je zase hodin. Tak, to je všechno pro dnešek. Proč má ztráty? Nízkou bojovnost, aha. Jo, dobrý, helejte se. Dostali jsme se teda až zbytečně moc na sever, musíme zpátky na Mlžnou horu a sejmout ji tam. I když tady nám vzniká spoura, takže asi tady zůstaneme, poradíme se hnedka se spourou, což je super, že jsme hnedka u toho. A půjdeme v příští epizodě, Godrick s Grimgorem se opět setkávají po dlouhé době a budou útočit tady na skřípala jednoprsťáka. Má teda zajímavou armádu, hlavně zkušenou armádu, takže to bude vtipný. Ovšem nám tam pomůže Barakvar, jeho posádka. Snad uvidíme, jak to bude. A to je všechno pro dnešek. Takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer a z našich zelenokošců a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.